just kidding. No to mě asi hádám nepušuje, když mám nejlepší loot. Kamo ti do píči. Kam se zas despavnul? O. Kamo. A drdá vědvala. Dobře, že Creeper landl na house ty piče a šel se mnou 50-50. V podstatě tak nějak no. Ježiš má jedno. Kurva! Vysaj si to no, když jsi úplně slabý, vole. To je zajímavé, že ty vždycky ty nejslabší, vole, instabarou ten loot. Proč mě to seká, vole? 60 FPS dropy. Co má jako za video, ukáž? Možná Oral Showdown, ne, nebudu, protože Mepa není můj manažer. Dobrý, vole, mám nový video, nějaký song. Dobrý, jsem tu. Tam mě nemohlo vyhrotit. Uzbende, mám je všechny, neboj. Tráško. Nejsem v metlový mafii. Ale jaký máš názor na Andrew Tate'a? Musíme se zeptat jako, že je jediné ženy v chatu. Double up the fuck. Můžu tam sát tady. To je challenge, no to je XPčka, 16 000, tam je 5 vteřin. OK, hodně smart byl, tak. Pušajte, pušajte, levo bok, levo bok, levo bok. Přechází na pravou. To nebyl moc dobrý trade. Kde ho máš? No, ne, no, to nikde. Kurva. Kurva, je nice, jsi mi ho nahrál, vole. Dík za nahrávku. Ale ty bys byl, vole, beze mě, ty piče, žumpičko. Máš tady pět hey, klesů. Hej, manky v klidu, jo. Tak to jsi řekl teď, jo. Tak to dík. Čuráku. To na mě? Jo, je to na tebe. Na tebe! To na mě? Chci vezmu pistolku, vole. Takže mi najdi týpky nějaký. A, už vidím. Tamhle ne. Vidím mršinu. Tady je v tom buildu, je, vole, v tom buildu je. Jau. Proč jsi zastavil ty kokote? Debil, kamo, nic nemá! To tvoje vole nic nemá sám, no. Píčo, co dělá? Nemůžu, píčo, mína, resuje mína. Ho! Resuje ho! Dobrý, já chtěl to. Co? Co? Můžeš mě říct, co to? Já to chápu. Nemáš záč? Nenarážej. Kamo to bylo jako... Kamo ty vymrdaná huba! Dobrý, nic si nedávám. Už ani nemusíš, jo, všechno. Sto 130. A tak napište na Instagram a Rikovský. Dohromady, Arikovský. Ale jak ty bys chtěli vidět, má vole, do píče. Shieldy, shieldy, shieldy. Co nechceš? Umíš český shieldy? Nemám, promiň. Tak, kromě
je to jedno, protože zase budeš brečet. Buď ma někde ten, vole! Reboot. Ty že po něj mimo vola. Reboot na iglu. Halo, teammate. Nemám teammate, GG's. Kurva. Je to mega dobrý zase. Trhaj. To jsem já nezničil. Popul biga, popul biga, popul biga. Má 113 minus. Já jsem na popul. Tyče, ty hraje strašně pěkně, ty kurva. Tobě se to věcí, kamarádičku. Ty se těš. Doufám, že tady není něco jeho. Kurva, kurva. Já. Já jsem glitched. Hovna CZ. Já jsem zapomněl, že mám... Já nedostal, že mám pistol, to ne, jsem gay. Kamo! Dobrý, jdu to vyřídit, vole, kde nejsi schopný finishnout fight. Dobrý, nejsiš to, vyřeš to. Počkej, já to zrobím! Ty koko, dobře jsem ho pojebal, kámo. Co děláš, vole? To vidím, že jsem pojebal někoho dalšího, vole. Dělej se ode mě, ty kokota. Jak jsi mě zabil do píči? Kam jako to, co jsem tam robil na ty ziplaně, vole, ještě s 30 hápkama jsem tam, vole, vandroval. No to jako asi nejsou všechny tvoje healy, ne? Halo, Violeta. No? Odevzej, vole. No, na koho odevzat? Nějaký hápka, vole. No, kdo tam toho? Se teda byla spoša. Tak zpátky na stovce. Mám to tak rád. Já mám rád challenge. Kde jsou vůbec? Tady tam ho má vádě do píči. Come on! Prdole, jsem na ziplinu! Opravdu si myslíš, jo? Že tě nechám, vole, mi ho vysosat. No já jsem chtěl hápka hlavně, vole. A já chci hlavně killy. Kde jsou ty kurvy, vole, dvě druhý? Tak já děkujeme, že tady kempí v tomhle boxu. Kamarí, něm fakt jsou ty pičo.